Jsou se tady Nikis, no a dneska, jak můžete vidět, už vidíte krásný celý obraz GTAčka. A dneska byste už mohli na mém YouTube kanálu vidět GTA 5. Ale nebudu vám říkat, co přesně v tom videu budu dělat. Ale dneska se můžete těšit na to, že vydám GTAčko. Jak můžete vidět, tak super hra, vidíte to. Vidíte to? Prostě. Takže dneska vyjde asi odpoledne video, kde budu hrát GTA. Ale co budu dělat? Teď jsem právě umřel, jako neumřel, ale prostě spadl jsem. Takže bude prostě to velmi zajímavé, můžete se na to podívat. Když tak už tam dejte like a odběr, když už tam budete, protože 50%, kteří se na moje videa dívají, nemají odběr. Takže bych byl rád, kdyby mě tam dal. A tohle bude z téhle informace vše. A dneska odpoledne si užij video. Takže zatím čau.